On tam zapad, ty vole. Chudinka, on se propad. Vyléz. Chudák, on tam asi vodu hledal, že má mokrej. Pojď ven, ty vole. No. Ty vole. Toho věru, jak ho obvážeš, chlapů. Zaver. Ne, on je tam zapasovaný. Tady ma dostaneme, jako. Díš, on jak se strká. Tak on se tam strká hloubš a hloubš. On se bojí, že? Žízeň, ty vole. Vyprovokovali jsme záchrannou akci. První se tomu smáli. Říkali, že to je jenom slon. Slíbili jsme jim 100 euro a přijeli i s nákladňákem. للمزيد اشترك في قناتنا لمشاهدة كل ما هو جديد وممتع.